Otočte na stranu 3, na zcela nový životopis, kde každý z vás spatří, kdo celou dobu lhal a tím vás všechny oklamal. Saša, puf, čtěte! Nehrála na Broadwayi žádný muzikál. A žádný soukař její písně nenahrál. A nikdy autogram nikomu nedala. Dělá parfumerii Sephora. Neprošla jediným konkurzem a proto smířila se s osudem. Je to falešnice a čůza, co lže, nemá jak hvězdou být. Je to falešnice a nezná se ten Foster. Skandál jenom vzroste, tahá vás denně za nos, všechny ovládá. Není však nic víc než přebarvená, zmalovaná.